Akce! Tady jeden ubrousek z jedné strany, z druhé strany. Tady vidíte moderní mobilní telefon z jedné strany, z druhé strany. Tady, jak to vidíte, Ano. takhle budu dělat, jo. Ano. A on se vám ztratí. Vidíte? A už není. Jo. Kde myslíte, že je? Nikde. Ukažte nám ten kapesník. Tady podívejte. Z jedné strany, z druhé strany. A mobil není. Kde je? Zkuste to s tímto náramkem. Víte, náramek, papoušek. Papoušek? Zabalím. A klepu, vidíte? Klepu, nic. Zavřete oči. A najednou náramek i kapesník. Ale kde je ten mobil? Ukažte. To nevím. Helejte, už je. Husté, úžasné, Zatleskejte. To je mé kouzlo. Vaše číslo, řekněte nám číslo. 11.064. 724. 724. 36. 360. 306. 360. 366. No. 16. Já vám ho řeknu. 724 362 73. To je toto číslo. Jej, ani si ho nepamatuje. A e-mailová adresa? Bencová.marcela@seznam.cz. Já vám to řeknu rychleji. Bencová.marcela@seznam.cz. Ale moje, to je nejlepší. Bencová.nikolka@seznam.cz. A dost.